To jsem já, Toku, a vítáme vás u tohohle dílu Minecraftu, kde si půjdeme napisovat nějaký věci, ale můj dům bohužel neuvidíte. Ten můj předtím jsem neviděl. A ten můj předtím jsem rozbil. Zabýval jsem se velmi. Tady hodně musí být asi 20 bodů, ale jsme rádi. To napíšu lomeno. Yes. Avatar, doplně, místo popy. Aha. Tam už to není. Takže to jako budu potřebovat. Musím i večer, takže jdu na kopívce, ale já nemám meč. Taková nejzákladnější chyba. Nevím, to prčit. Takže teďka možná si tady aj ukážeme, jak strojit. Takže první jestli se ty, který tady se ještě stejně nepovedl, který to vidí, tak to vlastně naštve. Ale nemáš tady žádnou realitu, ten nejsem pačil. Ale jsem mi to jdu, to jsou zácný. No jak jo, nemáš to. A tady zrovna kostělná. Pojď. Ukáž, prosím. Ne, zrovna, ježiš, ty prďo. Prďo, zrovna kosti tam, kde to být nemůže. A tak to vypadá, jakože to je, aha, můj bývalý domeček. Ano, je to můj bývalý domeček. Ano, je to můj bývalý domeček. To tady nevím, co jste udělal. Já jsem fakt rád, že už tam nebydlím. A já bydlím v podzemí, takže to ani neuvidíte. Hrozně hluboko. Ne, tady takhle bývá moje voda. A jo.
uderzyło. Będziemy teraz. Ja to jeszcze widzimy, czy robi. No to jedno. Nie mam Minecraft. Adesso cominciamo a fare un menu. Come? Ma che bello. Bacio. Andate, net, do, Ana şahsını gösterir. Aman zor. Zor. Hiç olmuyor. Bir şu. Ambilin, sportini, 20 postek. Rysowanie zdjęcia. Błędy. Dobra, teraz tu. Poczekaj, napiszę. Dobra, nie ma problemu. Tak napiszę. Mamy warp. Nie, poczekaj, napiszę. Lomeno. Home. To jsem vyhrál za hraní. Tak, co by jsem si, no já už dlouho potřebuji zrobit nějaký ten. Počkej, to nevím, dobře. Jo, děláme moc dobře. A luk mám. Já mám. Ale tam potřebuju rybářský klid. Nevím, jestli se dá fajn. A můžu jít chytat ryby. No, já neumím chytat. Tak. Var. Nabrčit. Jsem zapomněl. Jo. Šířeno. A počkej, zkusím. Pozdravte do videa. Pozdravte do videa. Nevím. Co je to? Sportnice. Co se? Tak co, nebudu. Tak co, pozdravte, něco. Pozdravte do videa. Pozdravte do videa. Pozdravte do videa. Čekajte, než já to... Nevím, jestli tady to slyšeli. Že zapomínám. Pozdravte do videa. Jo, ahoj. No, ahoj. Ahoj. Najednou napíšu. Jo, když se rozstřílím, tak to najednou píšu ahoj.
Jdi do tady. Ne, ty jsi švůl. Ty jsi něco ubil. Děkuju ti. To je nějaká kuchyně. Tu bydlísky. Ježiši, tak tady bydlí, jo, to je hrozný. Ne, vana. Oku. Ano. Ano. What? Portnej se. Jak tobě? Jak tobě? Čau. Jo. Ahoj, Jsi... Nic ty věci. Jako vlastně mám jméno TPA a Zaptar. Takový divný jméno. A dejte tapect. Jak se to jmenuje to video, pokud... Nevím. Čau. Ty to rozbíjíš, můžu taky. Děkuju. Nevím, to je moje. Děkuju vám. Aha, já jsem čorka. Já jsem čorka. A jsem na to pyšný. To si vezmu. Taky vezmu, to taky. Děkuju. Díky. A co tady? To jsou blbosti. Tady to je hustý. Děkuju. To protože mě zabiju. Já tady s nima nebydlím. A co máte v pecích? Co krádeš, Poku? Jméno. Home. No. Máte tam věci. Řekl jsem si, že je nebude. Pokud řekni, please, bude živák. Ty vogo. Běž pryč. Magore. Tady máš. Tak jo. Mír. Hned. Na. Jak lítáš? Jak lítáš? Na. Jak lítáš? Nevidíš? Na. Ale ještě máš to jeho železo. Budu se dívat. No ještě máš to jeho železo. Můžeš do bedny
Můžeš do bedny? Asi ne. No. Poku, please řekni. Jo. Poku, počkej, co mi napsal vlastně. Poku, řekni, please, budu se dívat. Poku, řekni, plus. Jo, Poku, please, řekni. Poku, jo. To bylo nějaké divné. Ale jak se ke mně teleportoval? To nemůže. Nevím, co jako napsal. Aha, nic. Jenom nějaký vesní plánování. Tak nic, nebudu se dívat. Já ti říkám, že klidně. Já ti říkám, že klidně. Já ti říkám, znič tohle. Takže já ti říkám nic tohle. Ne. Znič tohle, to někdo píše. Warp. Warp. Já se na něj nedívám. Příroda. Příroda. Wow. Jo, by se ke mně někdo portl. A já jsem mu nedával. Private self. O, dobrý den. Cože? Private. To děláš, pane učiteli. Kecám, to není učitel. Jo, je. Trhá tam ze školy. A takhle se čoruje. Tak on kdyby se nenatáčel. Počkat. Jo, natáčím. Čau a zaptar. Ale vždyť oni tady si sami tady berou. Můžu pomoct. Tak takhle se čoruje. Dá se něco do čestek. No, tady jsou blbosti. A to je blbosti. Prčic. Lord Business. To jsou takový jména. Ale takhle se čoruje, pokud to nemáte privát. Priváte. Tady se asi bude taky dobře. Tam nějaký pošuk. Ty, já jsem to hodil na rybu. Jde dolů, nebo tam dolů. Jo, prostě až půjde dolů. Dívej se. Yes. Tady budu hodně chytat.
Ne, moje jediná ryba. Můj rybák. Já se ani nedívám, to je pošukovost. Ty holky tady bydlím. Nic, tak takhle se taky může krást. Tak já si myslím, že už asi natáčím dlouho. A pokud se vám video líbilo, dejte like. Pokud už u mě máte odběr, což nemáte, protože mám 0 odběratelů, tak dejte odběr. Pokud se vám tento video líbilo, tak zatím ahoj. Čau.